Rád bych představil Janu Krejčí, která pracuje jako pírka tady v klubu Mosty ve Fokusu. A zeptal bych se tě na to, jak se ti tady pracuje v Mostech, jak ti to je? No asi čím dál líp. Když jsem začínala, tak jsem byla hodně rozpačitá, musela jsem si zvyknout. Myslím, že tou prací hodně rostu, že každým dnem se něco učím o sobě a že tak jako sílim a dospívám. A teď po tom roce, že jsem si už celkem jistá ve svém jednání. A jaký to je ta práce tady, jako co to obnáší? Máme nějaký program stále a hodně ho jako uspůsobujeme klientům. Takže s nima malujeme, děláme nějaké kreativní věci. Občas jdem i na výlety, je tady vaření pravidelně každý týden. Ale asi ta hlavní náplň práce je prostě trávit čas, tak jak klienti si přejou, kdo chce hrát kostky, tak hraje kostky. Někdy se tu sejde taková parta, že se jdem zaházet na koš. Mm-hmm. Nebo se vyvalujeme venku na sluníčku, povídáme si jako o životě. Mělo by to tady být takový bezpečný prostor pro sdílení čehokoliv, jako běžného života, nejenom nějakých strastí. Spousta lidí se třeba o tom duševním zdraví vůbec bavit nechce, chce si prostě vyprávět z prostý vtipy a pít kafe a mělo by to tady být takový úleva od života. Mm. A klienti, kteří sem přicházejí, tak to jsou lidi, kteří jsou třeba hospitalizovaní ve vedlejší léčebně? To taky, a tak to bylo hlavně dřív. Je tady taková stálá partička lidí, která má za sebou třeba mnohdy dlouhou náročnou léčbu. A teď už žijou mimo, vlastně mimo instituce. A, tak pár lidí z léčebny k nám sem chodí. Jo. No. Je to vlastně, jmenujeme se Klub Mosty, mělo by to být takový přemostění mezi tím životem za zdí a venku. Mm-hmm. A ještě jsem se chtěl zeptat, co vlastně obnáší tvoje práce jako pírky tady? No tak popis práce píra je sdílet svůj vlastní příběh, ale to já úplně nedělám. Já spíš sdílím nějakou svoji energii, pozitivitu, je to hodně o komunikaci, o tom, že jako snažím se začleňovat lidi do kolektivu, stmelovat je, oslovovat, snažím se rozproudit nějakou diskuzi třeba, nebo tak popíchnout lidi k nějakým hrám nebo zábavě. A když si vlastně zmínila svůj příběh, můžeme se zastavit na chvíli u tvýho příběhu? Jo, jasně. Já vlastně jsem si říkal, takový oslý můstek jsem si vytvořil v hlavě, tak ho zveřejním. Je dneska 30. června, děti si odnášejí vysvědčení. Tak jaký pro tebe bylo třeba tohleto období jako v dětství, když končil školní rok? Je. No asi přes ty prázdniny nastávalo takový období prázdnoty. Zároveň jako škola mě stresovala, ale myslím, že jsem potřebovala ten řád. Že jsem se bála školy, ale bála jsem se i léta. Měla jsem třeba hrůzu z dovolených, tropila jsem šílený scény, že nikam nechci jezdit. Přitom teď třeba po cestování toužím. No nevzpomínám na to ráda asi, na ty školní léta, že to bylo protkané takovou velkou jako úzkostností. Tak. A teď se na léto těším, mám naplánováno spoustu věcí. Ty jsi už v dětství vlastně se stala pacientkou psychiatrie, je to tak? Jo, na dětské psychiatrii jsem byla hodně krátce, protože máma mě vytáhla na revers hned, jak to bylo možné. Pak jsem docházela dlouho do stacionáře dětského, který hodnotím docela kladně. Myslím, že to je dobrá cesta. Lepší určitě, než být za velkou skleněnou zdí zavřený. Že trpěla úzkostma, depresema a takovýhlema věcma, nebo čím vlastně přesně? Jo, i poruchy příjmu potravy se do toho dostávaly asi. Se mnou se ty problémy táhnou už asi od mých 3 let, takže to vlastně ani neznám jako bez psychologů. Jasně. Začalo to nějakýma tikama, možná to dělám ještě dneska, že občas jako hodně mrkám, že se mi ta energie tak jako vloudí do těla. No, hlavně úzkosti. Máma mi řekla, co je to deprese v 6 letech, takže jsem pak chodila a říkala, že mám deprese. No. A tobě vlastně dlouho nic nepomáhalo, že jo?
To ne, léky mi moc nepomáhaly, protože jsem se na to hodně spolíhala, myslela jsem, že to jako bude zázračný. Jsem si říkala, že bych si nechala udělat lobotomii, kdyby to něco vyřešilo, mohla bych jako fungovat, hlavně byla bych jako úspěšná ve škole, tak cokoliv, hlavně abych se jako toho zbavila. No, že vlastně to zotavení přišlo až v dospělosti, až ještě po dalších strasti plných jako letech a hospitalizacích. Ten bod, když se to změnilo k lepšímu, můžeš ho připomenout? No, to bylo asi, když jsem si klesla na takový dno, neměla jsem, jako utekla jsem z terapeutické komunity, vlastně dost zbaběle, neměla jsem ani kde pořádně bydlet, tak jsem bivakovala u mámy na Bohovce, nebyl to ani pořádný život, nemohla jsem se vrátit do školy, nemohla jsem si najít práci, protože jsem se nenáviděla, takže jsem jako nebyla schopná ani vyjít z domu. No a už jsem měla pocit, že se ten můj život jako blíží ke konci, ještě byl podzim, tak takový fakt jako dno. A pak mi kamarádi nabídli jako spolubydlení, kamarádi z dětství, tak jsem jako naposled sebrala všechny síly. Tak asi tam to začalo, jako ta cesta. Díky tomu spolubydlení jsi se vlastně uvolnila trochu, začala si víc komunikovat s lidma, jo. Pracovat na sobě, je to tak? Jo, přesně. To, že jsem se začala otvírat lidem, vlastně bylo asi pro mě to nejdůležitější. A pořád na tom pracuju, protože jsem hodně uzavřená, že si hodně věci držím pro sebe. A vlastně i to, že pracuju tady a sdílím ty věci s lidma a vidím, jak oni sdílej, tak si uvědomuji, jak je to důležitý, taková jako pospolitost a jak jsou lidi důležitý v životě. Jasně. Je to, trochu se vracím kruhem, jo? Jako když máme toho 30. června, děti nosí vysvědčení. Ty máš dneska taky nějakou školní akci? No, já mám zápis na sociální práci. Já už jsem sice teď 2 roky byla na vysoké škole, na mediálních studiích, ale to mě nějak nenaplňovalo. Já vlastně celou dobu jsem to směřovala k tomu, že chci pracovat v té oblasti duševního zdraví a na mediálky jsem šla s tím, že chci dělat jako osvětu a destigmatizaci, ale ta práce s lidma by mi v tom chyběla, takže myslím, že ta sociální práce je asi správná volba. Sociální práce na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Je to tak. Mě zaujalo, že to, že jsi hodně trávila čas u počítače, co jsi vlastně na počítači dělala jako no, v životě? No, samý špatnosti. No, já jsem se hodně utíkala do nějakých virtuálních světů, jako počítačových her, kde jsem vlastně byla třeba, hrála za nějakou krásnou postavu, a v realitě jsem byla taková utáplá nějaká, tam v onlineovkách mě balili kluci, tak se mi to jako líbilo a já jsem z nich tahala peníze. Jako virtuální peníze. No, jo, ještě. No, ten můj pokoj byl takový jako můj svět, i když jsem toužila potom vyjít ven, tak jsem to nějak nebyla schopná, takže to. A pak ještě další věc, že jsem se nořila do takových králičích děr, jako sebepoškozování a podpory právě jako anorexie, takový blogy, že na tom internetu je fakt snadný se ztratit do takové temnoty, kde je vlastně to utrpení normou. Tam jako já si to představuju tak, že vlastně se přihlásíš na nějakou stránku, kde probíhá nějaká diskuse o tom, jak si co nejlépe ubližovat. Je to tak? No, hlavně když tehdy existoval blog.cz, oni to zrušili asi před 2 lety, tak tam si spousta děcek jako vedla blogy o tom, jak prostě život bolí, sdíleli tam i fotky sebepoškozování. A já jsem se taky tehdy v těch 15 jako hodně utápěla v té temnotě, jako zatáhlý závěsy, smutná hudba, že to byl takový jako já. Takže taková svoboda sebetrýzně. Jako. No, já je teď ráda nosím černou a tam melancholie, jako myslím, že smutek patří k životu, ale že je potřeba pořád tak vidět to světlo někde, vědět, že přijde. Černá barva patří taky k nějakému hudebnímu žánru, nebo k více hudebním žánrům.
Já si matně vybavuju období jako Depeche Mode, kdy všichni chodili v černým, jako říká ti něco takováhle. Jo, depešáky poslouchají rádi klienti tady na tomhle rádiu, tady u nás práci, ale já jsem spíš na rok nějaký jako starší oldies, vlastně i takový hippizácký věci. Na barevný košile za stolik nejsem, no. Jasně, jasně. A jaký pak oldies posloucháš? Teď jsem si pouštěla Jefferson Airplane, když jsem šla. Jasně. Tak všechno to, co poslouchá můj táta. Aha. A Grateful Dead třeba znáš? Nebo? Neznám. Americká kapela, tu já poslouchám docela hodně rád. A to je z období hippies právě, oni žili v San Francisku. No moje láska je Jim Morrison. Jo, jo, jo. Taková dávná. Ale já už jako jdu napříč žánry. Jo, jo, jo. Teďka Radiohead třeba 80. Pozdější, všechno možný. A nějakou současnou muziku posloucháš? Poslouchám a poslouchám i docela jako elektronickou muziku, občas nějaký jako technokoncerty, i když to úplně nepovažuji za, jako, za něco, co by mě vyjadřovalo. A jdeš někdy na nějakou party třeba? Jo, chodila jsem, teď už mě to nějak přestává bavit. Já jsem se tak jako doháněla ty středoškolský léta, ale i teď koukám, že jsou tam jako mladší lidi a že už chci dělat něco smysluplného v tom životě. Jasně, takže jsi se posunula vlastně víc jako v životě od nějakých parties, ale tak já jako třeba rád oslavuju i teď. Jako, jak jsi se ty vlastně dostala k pírství? Co to vlastně bylo tím spouštěčem v uvozovkách? No, já jsem o pírství věděla už docela dlouho a při mojí poslední hospitalizaci před 2 lety, tak tam chodila jedna pírka do Bohnic a všichni lidi se jako zapisovali k psychologovi a ta pírka tam byla sama, nikdo si s ní nechtěl bavit. A já jsem nutně potřebovala s někým sdílet, ale myslela jsem, že pír mi bude jako hučet do hlavy o tom, že jak si zacvičil jogu a jak ho to zachránilo. A o nic takového jsem nestála a vlastně jsem ani nechápala asi tu podstatu. Před rokem jsem objevila na stránkách jako s nabídkama práce píra a když jsem si to pročítala, tak to bylo až moc dokonalý na to, aby to byla pravda, tak jsem jako sebrala všechny síly a napsala jsem nějaký motivační dopis a byla jsem tak strašně horlivá i u toho pohovoru, až se za to stydím. A na základě 2týdenní stáže, když jsem si teda ošahala, co to znamená doopravdy, tak mě vzali. Tady jsem. To je vlastně moje první praxe pírská. Jak je to vlastně teďka se statusem klubu Mosty? Jako to je volnočasová aktivita nebo volnočasový klub? Nejsme tady sociální pracovníci, i když odkazujeme třeba klienty na jiné služby, že často přichází i s takovouhle problematikou. Já taky pomáhám, kam až jako sahají moje kompetence, vyhledávat práce, bydlení, ale dál už to přeposílám k lidem. Je zájem třeba mezi klienty o to hledání práce nebo takovéhle věci? Ne, zas tak moc. Jo, chtějí si hlavně trochu užít jako společnost. No, je to vlastně úspěch, když si člověk najde práci tady nebo nějaký stabilní bydlení a vlastně by ty Mosty ani tak tolik nepotřeboval, že to taky by to měl být takový přestupní odrazový můstek. Ale jsou tu lidi, kteří sem chodí dlouhodobě, který třeba ani o tu práci nějak neusil, nebo už mají odpracováno a vlastně je odtrpěno a už si chtějí jako od toho odpočinout. Jaká je tady svoboda jako v těch diskuzích? O čem se bavíte? No, svoboda je velká. Já až bych řekla, že pro mě je to někde jako náročný třeba přijímat jiný názory, než mám já, ale v tom mě to taky učí. Často se bavíme i o tématech, jako je sexualita. A funguje to? Funguje to skvěle. Jako. Tak držím moc palce a děkuju za rozhovor.